Connected. Channel switched. Connected. Channel switched. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Jsem to zapomněl vypnout, já jsem kus. Dobrý. Ještě tady, tam, tam. No to dár, můžeme jít dovnitř? Jo, už můžu tady. Jo, hele, pec mě přišel. To je dará, že mám přišel. Měj dar, Sofinko, kde máš paničku? User entered your channel. Čau. Nazdar, co jste? Nazdar, nazdar. Je, abychom si na autor brečí. Hrůzný tady to funkce.
Хоть на эти хлеба. User joined your channel. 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 Ciao. Ciao ciao. Ciao. Ciao te. User joined your channel. Invite 9:30. Ahoj. Invite 9:30. Proč jsme neinvitovali, když to 9:30 tady začátek? Tak jo. User joined your channel. Čus. Čau. Tady jsi nejednou, je. User joined your channel. How the? Kurník tady je lidí. Čau. Čau. Ahoj. Dva, čtyři, šest, sedm, deset, dvanáct. Tak pojďte. Musím zabít trej. Tak to můžem před bossem. Běžně, už tak sumnem před boss. Já musím ještě něco udělat do hajdu. User joined your channel. Je ty za chasing us across the stars. Never again. You left mission. Who refused to see the truth of the Legion's inevitable victory. You must and saved our world. Did the light save your son?
Trafím to furt před. To byť bude mano 3000 za každý 10. Je celý na rozdíl. Se hýlá. Jak uckal ses? No, tak zorem spal. To je špatný. User joined your channel. Čus. Čau. Jako neuky, nevyspeluj všechno, ale dokáží. Tak, to po tím to něco vrátí, o to je mami. Výsledku, kolik to udělá. Trsu mají zbytek. No. Tady bych si možná na tu barsu zhodit. Nebo jeden se hodí. 6% menší damage. Na tu barsu zhodit a narovat se. Jak vám včera šel Roy v pohodě? To bylo asi jeden vibe, ne to mála tady. No, až na těch 7 bossů to bylo pohodě. Ne, jsme se zase klifnul to jenom Jadena a Uatara. User joined your channel. Yes, but it's a thumbs up, that's clear. No. Já nevím, jestli dostanu druhý ban dneska. Já vždycky já... Tak a fakt je. Ban, a to je streamu ban. Ještě nestalo to opravdu, jo, ale... Dobrý. Ten pes nějaký řekl. Jsi tak robí k tomu dítěti. To bylo dítě, to nebyl pes? To rožvejka. Tak můj teďka neřbem. Ale tak dneska tam budeme mít podzima minimálně nějaký od Jadena, ten se řeší do práce, takže...
podzim bral vždycky první, tak kdo se nabízí místo podzima na ty Armagedony? Tak já to asi můžu brát. Můžeš jít ty twisty? OK. Tak twist, potom... Ale mám jenom jednu kostku a jsem fire, takže... Jenom jednu. Budu dělit ten chleba. Frostové majdle. Jsi mi na... Dobrý. Ale bo za 5 přesní dávkou. To dítě nemá někdy dost. A pak ještě chleba. Místo pouši v té první mezi fázi. Druhý chleba. Ok, Varex. První mezi fázi první bude, jo? Teda. A pojďme, co má. No, ještě druhý. Dej si. Sníš půlku přesný nápěr. No a pak ještě jednoho. Potřebu nakonec. Taky můžu. OK, tak Eleanor. No. Který se bude dobře teď. Takže kolikátá jdu. Jsi teda dobrý. Tak je to tam zobrazený, pokud máte kde jsem. No, je teda síla. Tak když jako poslední. Vláde do sebe chleba celý a Oliver, sklo. Pak Eleanor, Orby bere takhle na nežer nejsem nebdosatný. Reiji, ty buď jako backup, když se něco zasere. Okay. Ještě jedno, co mám dělat? Co jsem? Orby, v poslední fázi. Jo. Tak pojďte na Marky, já jedem. No, za chvilku přijde Joru, tak... Třeba to zabijem ještě předtím, než přijde. Doufám. Jo, ty to cigáro. 3, 4, 5, zapli jsme ho. Štrouvat, vyšším teplotu. Ovo, to je ta. Dívej se na něho. Dílabé chleba a zapnout to přesně dělku. A jede ve velkým. No jo, už má druhé krajíc chleba, mimo jiné, jo. Dneska spláchnem. Na 4 healy dáváte v pohodě takhle? Na ten počet? Nevím, jak se to jmenuje. Jo, je tam heroik. Tak jo, všichni ready, tak si to odpočtěte, ten si jedem. Kurva. Žádný bullshit mi vybírat, nesrat. No výborně, mě zase najedou ty tlačítka. Mám ho. Tam má někdo... No, proto jste ho zdrhli. Zádu zdrhli, no. Tak pak. Bylo tam skočili tři lidi a pak to... Tam jsou všichni stále vzadu. Tak klasika, někdo se pohnu s tebou. Ale tak to nebylo trošku jako... Už. Nechápu, že chcete kolegiálně počkat na Joru, jo. Ale... Zbáno. Sete na něj. Kasu, oni se to zabije spoběr. Teď jsem to chtěl říct, jo. Aspoň fajtně ty někde nějak rozumně, ne ty ve při první Armageddonu. Já tady vykastu to ještě jídlo. Radši připravím jako pořádně minutu. No jo, ale tak to je ostuda, ne tohle. Jo, máte pusu, tak si řekněte, kdo tam dostane. Jako jednoduchý, že to budeme trát, zkrouhnem prostě raid. Zabijem to. No a serem. Už by ty tlačítka měly fungovat. Tak, to by snad mělo taky fungovat. Mám, kde to mám? Žrát a tam taky ještě nejsou. A mám strašnou odezvu z ničeho, nic a nevím proč. To zní porno, porejdu. Je to jídlo, jídlo. Ne, potřebuji. Nevím, já mám work někde 1500, jako.
to jídlo. A jak je chceš srovnat, to jste? No teď to je úplně rozházený, ta pětka, no, šestka. Počkej, počkej, to je chvíli, ten člověk je padne. To sám. Jeden jo, on má být dole. Tak. Takhle jo, spokojený? Oba jak se rychle zkusíme startovat. Okej, okej. User disconnected from your channel. Pues me tos con de coño. Tarani. Ay, no. User joined your channel. Co to ne? Vidím. Mě ty to papáš teda. To si to jídlo tady ještě nikdo neudělal. Že dobrý muša. Jo. Ček, jdem. Běží půl nebo ne? Nebo nevidím. Mrdiček. Krafte. Krafte není ready. No dobrý. Tak jdem. Už tam odpočet, jo? Já bys nevěděl. No, nevím. Počítej. 3, 2, 1, 5. Díky. Tak, první Armageddon na 2. Pomáhám si šou. Já jsem nehodil značky, co? Prda. Vím, to je jedno. Aspoň se každý bude dívat. Ty vlastně pinguji na mapě. Na střed. Kdo to doplňuje monitor, tam je? Tak pojďte na šipky. Nesmíš stát na medu. Posral. Já jedu, já mám velký, já mám velký. Všechno pohlídá, ne? Co? Nikdo to je hlavu. Tak my tamhle. Boss nepopravili. Oliver má teď. Jdete v lajně. Já tam beru, beru ho. User joined your channel. Tak jistu zase vidíte. Čus. Zároveň to týdně. Pozorově jasné. Ne, jsou farby. No. Dobrý. Právě dobře. A vy jako nevidíte? Tak
zvedněte krabu. A musíme dole, viď? Zvedne nahoru, to říkám, můžeš zvednout. Rychle adio. Dobré liny, stupně se mnou tam. Tak to nám jeden bude. Beru malý vzadu. Nebo stejně. A tku rychle. A za posapíte. Zprostřed. Aspoň to jeru. My jsme vlastně na něho chtěli počkat. Ano. Nepočkat, já píču. Tak jeru. Tví spoluhráči byli tak kolegiální, že na tebe počkali. Protože jdeš pozdě a půjdeš do hýlu. Samozřejmě, že ti hlavně pomohou v tím, že nedám marky. A lidi neumějí barvičky, nebo hrát bez barviček. Ježišmarja, bez barviček. Já to nevidím. A jenom mohl by už někdo udělat to jídlo. Kolby se jí mágovský, nebo tu fístu chceš? No mágovský. Máš říct? No já jsem to tady psal asi pětkrát. Jídlo jsem četl, a říkáš velký. Tak tady se stejně každý buffuje, že jo, žrádlem, tak no já nemusím, no. Okay. Klikněte někdo na ten portál. Dobrý. No, když máš kolouk, tak ti nemizí o buffy. A? A ani nepadá durabilita. Richarde, kam jdeš? Miláčku, máš tam Richarda. Taky antika si dá flašku, jídlo. Ne. Ale není blfr. Ježiš.
No já vím, to zapínám. Z toho flašky jsem měl ten buff, abych měl víc HPček. Ty vole. Mě nejde zapnout vůvku. Tohle je nějaké pošáne. Tak rychle rovně jdem. HPčka jsou lepší než tisíc intelektu. No, ne, nespíš, tak jako u mě to zase tak není, ale mi to dá všechno ostatní, že jo. A i k tomu. A ta stamina se ti občas hodí. No, určitě ne, jako intelekt. No. Ale ten větší hýl zachrání víc, že tohle než tobě zadek. Dobrý, jsem ready. Kdyby běžel půl řekni. Takhle si stáhnou DBM konový někdy. Teď jsem to dělal. Proto to pak radši ani nemohl pustit. No, mě to napsalo nějakou chybu dementní. Karte? Ukeš, nerovně. A na prvním půlu jsem ho viděl. Počet. Vidíš jo? Na 4, 3, 2, 1, go. Tak Armageddon je první. Volej, jde z těch kokot, zvedněte mě, to bylo poslední chvíli. Já si tam jenom stojím za to, říkám, ty to konečně použiješ. Nady. A jestli jim dojedu, ne? Tak ještě ne. Ještě nedojedu. Hrozný dítě, ale tak může být, že žere dva chleby a zapít to flašku. Warning. Jde po psovi. Tam ze středu, jo? Prý ze středu, teda, jo? Beru. Teď beru. Ty volá to městí, jo. Warning. A červená. Červený, jo. Čáře, rozestupujeme trošku. Tu je to, hezký, ale tak soukovat lidi, prdele. Budeme věčnost, je to strach. Tak ne, všichni můžou soukovat, jo? Jasně, ty co mají debuff souku, jo, tak a jich tady 10. Já už si hůntím druhý debuff. To je vibe, ty vole. Je vibe, jo, teda. Skočí, jo, dve, na začátku tady nebem s pěti lidma mrtvý. A fakt na to neser, to je. 4, 3, 2, 1. You stepped into the nether. No, nemusíte se zvedat, já vás vesnu. Tak pojď, kdo chce běhat, ať si zaběhá. To je kousek.
Co jste dělali celý den? Vítali po městě. Mimo to, že jste zežral 3 kg pesky. No, nebo palhomo, jsem jenom to, že měl 18 roku a pak jste do písku a pak zase do písku. A já jsem nebál, ale to je fajn. Poreset tě bude bič. Ještě jeden ten, prosím. Přehodím si to na ten binding dílek, mám s... Dva, jedna, start. To mám lepší. Snipovací. Jsi pozdě, co? Já jsem měl tanka, že si dával potku, tak jsem to si... Padej odsáď, když tam stojím. Co by? Pryč z toho středu. Ano, nedáj. Tak vybrat. Modrá. Bacha, pak na ten laser, než se tady odpálí to zase. Stůj, menší rozestupy. Tam odběhnout, přijď ze středu. Může to odběhnout i dál klidně jako. Oh shit, ty vole, to si já neprdělám takovouhle kravinu. Máte taky lagy? Ne. Už mám. Tak, Armageddon. Beru, easy Kasper. At. Laser? Bacha, restujte u sebe na vyboj. Vyvala. Vrnout. Ze středu. A vrát. Ještě raz, nakrate se. 2.20. Musí zbýt na tanka aspoň jeden, jo.
Pojistem tam do toho. Tady. Báze. And I will grant you sight. Ještě Macha on. Pryč, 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 pryč. Frances. Dobouchá to velicky za vteřinu. Krofta, to nějakou tu... Máme red? Za chvíli. Orb za chvíli. No, ať to vtedali. No, heal není proti 4 cooldowny padly. 4 cooldowny zaspadly, no. Nikdo neříkal, že hodí velký cooldown. Warning. Proto si musí prostě schovávat jeden tanka. Nikdo nesmí umírat, no. Ale příště neresujeme. Tak si necháme, jak to postal fazu na tanku. Azeroth shall fall to the burning legion. Krafte. Hele, ale každopádně poslední půl takhle jako, než to prostě nezabijem, trupnem raidem to zabít, jako už je 9 hodin a nemám to zabitý. Ještě jako chcem pokračovat mythicem, takže... Fakt se snažte. Pět.
jedna. A... Půjete v mrzo. Zbytečně. Potka v hajzlu. Ne, nechváš to. Pomoc si šel. Arma Irony. Kroll je ten velký. Uf. Co se tam stalo, že jde do toho? No blink, no. No. Prismedu. Ondra. 5 4 3 2 1 帮忙吸收 0 4 3 2 1 帮忙吸收 帮忙吸收 5马分散 小心击飞 吸收，五马分散。 Nechte ho ležet. Nikdo tady od toho tam slyší. Tam už bude na středu. Tak rychle, prismedu a zpátky. Díky. To je kombo všechno, jo? Každý něco dělá. Já vyžírám u meniček, tak no, nejbližší. A ty kade, když tak, no, dám i ty. No jo, tak je tam. Já se nechám na tu noc. Tady se no. Champions, and I will grant you sight.
ty osobe poté. Tu nehrál. Poslední hejzl. 三阶段准备. Tak, to vlastně. Už teda. Před náma. Rangetka, jo? Já nevím proč dva monkové háže to zaraz těch půjdou, nechci si. A se vydal se hnedka, se chytal tak vždy. Pryč, pryč, Hansa, zpřebra se. Ale bacha, jo. Zranu povinu. Rychle restanka. To tam zase vstal, ty vole. Další ork bude za chvíli, obelisky se objeví. Ještě ten džáce k tomu tu jak to zkraje ze zále. Poté na druhé straně o oranže. Warning. Já jsem to musel cinknout tak blbě, no. Dobrý, tak si. A ty, já jsem si stopl, bude ještě. Pojď, čekaj, pojď. Pomáhám si šou. Vůma fenfen. Posun tě, pojď. Jsem tam. Půjde do středu. A nechte se tím přejíždět. Kvěl čau jenky. Připrav to se. No, ještě, ještě. Víte se, kde je místo, orb. Za náma, takže jdeme z cesty, hodí to do riftu, tam červený. Zeběhnout, není zbytečná damage. Jo, je cooldown už tak. Nance se může pohnout, aby netrefoval mlíčka. Další orb a obelisky. Pryč, mini, ještě pryč. Koukněte se, kde je safe spot, za 3 vteřiny do vůlcha. Udržte ty lidi, fokus, sokovací flame, sokovací. Na teraz. Chce to na tanku. Nechte to radšel tanku. Umřel někdo. Healery máte naživu. Budete se schovávat. Ještě ne, řeknu vám. 5, 4, 3, 2 dovnitř. Ven. Chce ven. Nový obelisky se objeví za chvíli a po něm. Oranžový je rift. Jděte pod bossem, kde to je. To je oranžový ten orb. Tam někdo stojí pěkně. Nestojte tam oranžový. Rozeběhnout, rozeběhnout. Healera si zvedněte. Ne, jen potřeba. No, se tady nejmou všema teda jako. Tak to vždycky, no. Já jsem myslel, že to vezmu andělem a mi to odfouklo. A z toho vylezte, prosím. Můžete z toho vylíst? Že je krafté. Krafté, že ano. Oni to změnili, jo, dřív to. Mrtvoli to neportovalo. Jo, jo. Bez ten slov. Mám nekecej, ty vole. Kde je můj pásek do hrny? Pro mě je tam bisovka. Kde je můj pásek?
vidět těch kloťáků v raidu a nic. Spavne ty vole, já potřebuju ten pásek na transmog do hlízu. Tady má jiný, jo. Tak to určitě dostaneš. Jo. On já. I need to get closer. Olivere, ty máš zbytek setu? Ty, když vyměníš ty gatě? No, lenže tyto gatě, čo mám z těch setu, nejsou moc dobré, lebo kryt je můj nejlepší tam. Jo, lenže máš zbytek setu? Mám, jasně. Mám mytickou headku, no. Čiže rozbíš 400 by byla blbost, že? To je to hej. A se dám ještě ten relo, když jsem před tím raidem. Zajímavý to je. User disconnected from your channel. Ale teď jich záčí. Já vím, že za mám vůbec nemohu, že jsem si už byl jak kůle na noze, ale dík. Řekl ti někdo, že to za, pět, za 500 tisíc. No, zadarmo, já jsem tady VIP. Trade, vole, trade jsme si něco řekli, ne? Předtím. Právo první noc. Tak jo, a zatím čau, budlo kam ty. Nejse, čau. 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 User left your channel. Ty jsi ukecaný zvíře. Co se ti nelíbí? Ježíš Maria. Jsi potentovaný náhodou? Já promluvím on s boj. Aha, jasně. Kabel, co? Pozor.
Co bych tady pro tebe měl? Flašku ti nedám. Počkej, tady zatím máš. Co to říkáš? Děděl. Kdybys neviděl ryčáku. Kdybys neviděl ryčáku, je to od likvidu, to je nebezpečný a to by tě malé děti neměly pít, protože když to otevřeš, to vypiješ a umřeš. Nebo to nevadí, co? Ale to kolik mě stály opravy díky průkazce, takže koho? Byli jste všichni z rejdu, ať můžeme to přepnout. Půjďte všichni ven. Jo. No jo. Bude dobrý číslo, nebo čím víc tím líp. Jako nechcem progresovat minulej ty evidentně, když tady nějak nestačí. A Zy, kde seš? Tak mu se tím děláme si to. Podzimy online, już konecznie. 1, 2, 3, 4, 5, uděláme healeři s cooldownama. Jolo. No tak ne. Takhle hala. Jolo, ne, dobře, jestli to nějaké zapište. Tam, na co vždycky tam byly potřeba typicky ty healovací cooldowny? Na ten výbuch, jak se uschovali lidi a spadnou, prostě vyslepili na tohleto? Ne, na star. První čtyři grupy. Na tu, jo, na tu šaterec, herc, star, nebo co to je, tu kouli prostě. Tak se rozbíjí sloupě. Tam se ty tři minutovky by měly vystřídat, myslím si. A Selin s Joruem budou kryt ty výbuchy sloupů, když jich tam udělou. Tež se spadnou. Mluvám se. Tež ti ven. Já napsal jsem to správně.
Co? Když říkáš přesně tak, přesně tak. No, já mám prikůdám, že jo, nebo všichni chci. Možná by se z toho měl vymazat příště display, to je extrémně přehledný. Má mě Exorcist, tam to krásně vypadá. Tak, můžete mít tři. První čtyři. Když to budou mít povinně, ať si to tam můžete dávat. Tak to by bylo nejlepší, a to nic nezabere ten addon. A ještě to je dobrý práskačský addon. Exorcist? Jo. Exorcist pak doporučuju. Ale ten by měl mít healer, protože vidíš ty cooldowny, že jo? Tak vidíš, kdy to háže, jak jim to zbývá. Však si zapni tam ty noty a on ti to postne do notu. Já to tam postli. Healeri, nebo by si tohle ten měli stáhnout, tam si to budete psát, abyste třeba pro vás to bylo speciálně. A potom budu mít všechny. Ne, tak gratis to má. Jenom to nemá Celi jedinej to nemá. Tak ten nemá žádný opravdový cooldown, ten má příležitostný takový revival, že ne? Bez takový nebudu pravdouky, že jo, forma. Tak počkej, to dělají přece vždycky s civilem, myslím, že vždycky vidí prostě velká výkaura, někdo začal kásit na nějakou plesk, rychle prostě čudlik na revival. A já si... Já mu dám si ho ničí. To dělali všichni vždycky. Však, já mu dám hodnici čísla hajzlovi, plesku. Tak. Zkuste to zabít nějak rychle, ne? Za dvě hodiny, jak posledně. Soukovat, jo? Vždycky soukovat. Pojďte. Pořádně to vysoukovat. Poctivě, ať to. Privátní své zkusy. Okay, 跑开人群 跑开人群 Antika bude zase zůstávat u míliček, ne? A healovat je. Jo, já už mám přehozený na single. Tak, pojďte na mid. Hák, jedem. Thank you.
fakt pokusně tenhle fight. Hlavička je velká, tak... Tam se to odraze. A i dva na čo. Ježiš, pára, to se mi teda hodně zvětšilo v tom případě. To je ten tvůj tlustý paní dýpek. Ten zapadal celou lavičku sám, že jo? A zase je jedna benčí pro něj, druhá je pro dalšího a pak už není místo. A zase je to jediná panda na raidu, už se musíš podívat. Pravda. Topka prostě panda. To hraje kvůli racionálce, viď? Ne, tak... Panda dostane banu. Já nestreamuji. No mě smazali všechny videa s pandou. Tak, všichni ready? Jdem, pojďte na meč všichni, než ty beta dostane, ty první stupy vidíme. Streamuješ to? Jo. Tak tam si, go. Tak si neudělejte o stupy. Už vidím půl, dobrý. Tak jo, teď to bude bolet, teď to bude bolet, teď to bude bolet. Budu až zadu, tak běžte dřív měličku. OK. Zrno. I'm range the fuck. 帮忙吸收. OK. Fialový, na Fialový. Zadu Fialová. Ale hej. Fialová je skoro. Tak, první metlova. Jo, ty hůňu tady nechali. 20, že tady se. Dobrý tam bylo. Ech jo. Jo, ona ho to odkupla asi někam do prdele. Řekni Vokry. A ty teď může. Jo, když budu vědět, když budu vědět jméno, je to dr. Řekne jméno a líp. Také tu jste nevěl. A zase to vypadalo dobře, jak tam ten tlustej média běžel. Našel jsem se. Chyběla mi vteřina. Asi mu bude chtít dietu. Tak to nehroví. Ježišmarem, musel si vybíjet tohle. Ty jsi Rčáku přesedlal? Pro medvěda jsem myslel. To by mi to nepomohlo na čas. Já jsem taky takový média. Média. Medvídek půvne, až se prostě s tím... s tou sklenicí od medu. Tak já chovám i včely, no. Na tvojí farmě. To není, že je tlustej, on je poštípaný. Kratis Craft. Tak ho. Tanci. Už
se zatím držet u středu. No ne, ty vole. To se budou vzadu. Je tady jedna vepředu. Jestli ne, rozpadne se. Aha. Ne, vydrží, vydrží. Rousouky. Zaraz musí. Krása. Rozoberte si to na vždycky. Trošku blíž, to nemá jde minička, ale... Prostě, jestli to pamatou, stojíš na vili. Můžu schovávat. Pojďte. A bude to bolat. Taky bro? Tankovací to, beru červený mini, poté. Běžte s... no. Na tom stres sama? Nechte raz. Ještě to nechte raz. Ty byla přes nějaký sloup. Dobrý. Hodně dobrý. Vůbec. Chci připravit tak údolný nějaký. Vyšel. Zvedněte nějaký healer, ne? Tak no, healer je. No. To je radši. Je co healer? Tak zvedat nebo ne? Jo, zvedněte. To lidi, vole. Nekal jsem mu se to trvalo, protože to na mě hálfalo. No to neprdne. Za ty nové postavy. Nějaký svoje. Ne. Souky. Vy si berte pod bosem. Potřeba prohýlovat. Dávám healovací cooldown. No. Prorazí, no. Jsi tě mega. Soky. Vezměte tak, ale... To jsou kunu s andělem.
Ale hlavně tanka, ne, normálního. Ještě ne. 4, 3, 2, 1. No. Šipka. Proč ta šipka tady je furt? Rychlejší než posledně, to se počítá. Jo, tak anděl funguje na souky, nedá mi to instant. Tak ona tady mič není tak obrovská, pokud jsi dal Guardiana, tak ten by tě to... Ne, ne, já myslím anděl rýzdech. Jo, já myslel, že před Guardiana by to šlo taky. Ta mič není tak obrovská. Guardian pokryje 200%, nevím, že to je... No, ono to dává kolik, 16 mega, kdybys tam měl ještě nějakou redukci. To nedáš. 16 mega nevykryju. Hretan. Haste Mastery Crit. Sense one of the Legion's masters working to reanimate the avatar of Sargeras. Should Kill Jaden infuse that husk with the Dark Titan's power, I do not know whether any force on this world can stop it. Then we have no time to lose. Gmades. Antika moja mam. Use the pillars of creation to bypass Eowyn's wards before the Legion claims the avatar. It was a necessary tactic to secure the future of Azeroth. Let nothing stop you from doing what needs to be done. Já miláčku. Just as our blessed queen foresaw. Slay the intruders. Take back what is ours. Můžeme resnout bossa, prosím? Sumněte podzima a grafa. Podzim už dobíhá, spíš grafa. No, doběhnu taky za chvíli. Tady válíme na 4 healy, ne? Jo, tady nepotřebuješ víc. Obojeme, neměl bys potřebovat. Takže zůstává Sally nebo ten Yoru? Yoru jde damage tam vyvalí. Yoru jde damageovat za balančák a tady budeš dělat bomby.
se budu poklejit ten zvuk. Pět to vidím. Máte tam zase nový cooldowny. Čau cooldowny, co? To není pro tebe. Na čo se zbudil? Spáč se probudil. Hral si Undead, jo? Tak jo, taky dáme taky. Tady tohle. A uvidíme, co bude. Co se ti nelíbí? Ty tady, hlavně ty kiky, ty jen těch skoček. A jí bude ten, ale to už půjdem. Jo? Tak už se půjdem koupat. Tady nevíš, co dělat, jo? To je ta Manu. Vím tě, na toho. Tam se mi nepotřeboval. Jo. Jo, rád nekliknu. Všichni rady, pojďme. A pak fokusujte kiky těch Wichmandrů. To nemusíme říct. Richarde, nech toho. Já jenom ta healovací cooldowny jsou starý. Červená. Co na člověku zase budete malý? Hejte. Slovujte malý. Warning. Mandry. Byť už dávno mrtví, ale lidi. Poseliš ty. Jako milička jezdíte do těch malých. Jezdíte do těch. Do malých jako Google Bossy, ne? Prostě do těch úplně malých. Na modro. To se stavím všechno se. Warning. To posunout. Červený. To je před tanka. Před tanka prostě. Tady jsme. Warning. Mandry.
maximum. A zpomalit ty malý, jo. Červený. Je blázen. Ještě má bossům stáku. Při bossovi to není. 4 3 To je před bossa, bude tam linka. Jde si něco. Já pak tak můžu hymnu, mám na nahozenou. Stojíš. Tak a stát, stačí. Zveni tak to já. No, nechydeš. Nechydeš, nechydeš, prostě se. Nejště s těma debuffama do hryzu. Budeme... Oranžová, pojď ty k oranžový. Warning. 4, zjihodan 2, 1. Lak. Vejce. Blanka, ono si nejlak. Vidí sovel. Blank červený. Warning. Vítám. Antika, já bych tak udělal na star, ty dáš pak později. No, to už nebylo třeba, to, tu si schov ty akorát, hoď ho. Já už stejně bez many. Pose, že dorazíme. No, má 200 tisíc, takže to asi vyhoď jenom. Jo, no, už hoď. Pojď Berserk za 10, Berserk za 10. Jít pose. Stihnám. Poslední skok, co? Trošičku těsný, ale budíš. Ručičky! Ten prosím, raz já. Jo, skvěle, prostě, je to nečekané, jak se prostě tě, trošičku zlepšuje. Když to mám teda z heroickýho na mytickou, tak mám dát co? Upgrade. Upgrade, ok. Major upgrade nebo minor upgrade? Zase to chce upgrade. Jako stejný item, tak tam dej normálně major upgrade. Stejně uvidím ten item level, že ho potřebuji spíš mě, tak jak moc to chceš. To je nejvíc. Samozřejmě. Pak směr inkvizice. Jak by to mohlo jít na první půl? Vůbec bych se nezlobil, hele. Teď to zakřít, pane. A pak bychom šli spát. Thank you.
krásně, to je pičovina. Co to? Že to nechcete zkusit na dvoch tanků, když je to farma. No, až někdy jindy. Okay. To nechce moc progresovat upřímně. Jako nejde o to, že by to bylo složitý, jde o to jenom, že bychom se zabili čas tím, že bychom se museli dovychytat. Někdy příští týden nebo tak ne, to už si musíme prostě s těma třeba tankama na tomhle tom přestat. Tak jeho směr, inkvizice. Tvistra, potřebuješ něco z inkvizice? Mrknu. Ale myslím, že je tam pane nějaký reliky pěkný. No právě, takže bychom když tak udělali nějaké drobné střídáníčko. Jo, pravda, tady je ten nek. Ten nek mám 920, ale počkej ten relik ještě. Mohli zatím na trash? Zatím na trash, no. No, ten relik by byl boost do obou speců, no. Tak tak, myslím, no. Případně kde ještě naléčte. OK, na čas, uděláme to takhle. Teďka dománíme trešný hřiš. User left your channel. Sooner than expected, but no matter, our work begins. Jo, na čas buď připravený nějak před instancí, můžeme prostřílet až tak, to byste buď potom dovnitř. Jo, tak řekni na čas, až budeš ven.
Můžeš, můžeš. OK. User disconnected from your channel. Tak, jsme na tom, jsi tu? It's too far away. Tak, když bychom tady měli mít celkem v klidu. Antika, Kratis, Taran, potřebuji ještě jednoho healera. Selena teďka by pomáhá v tankovi, tak jestli Joru nebo jestli Kraft. Myslím si, že jenom nějakého dedikovaného. Jak je to vyřešený? Krafte, prosím tě, hoď si to, si holy nebo disku. Díky. Tak jo, všichni ready? Malko na začátku, poslouchejte na TS, fokusujte malý jedy, to easy. A říkejte si, co jste Could the AoE? Warning. Twist. Could the AoE? Trochu dál. Warning. S tím běháte. Řekněte, až bude první tak dlouho. Třeba i ojí. Samšu koga. Běžte se vyčistit. Dvě z antika. Glio. Warning. A potrvá. Já o tady nejsem žádný ani, takže prostě jakmile budete mít nulu, tak běhněte nahoru. Třeba i ojí. A celkem blbě, když nechud někdo bere ty věci. A to je dále. Choďte se čistit další, jo, z kolo, krafte. Třeba i ojí. Podzem dispel. Zvedněte spawna. Warning. Dobrý. Jdu se vytěstit.
Jo, grafe, řekni mi to, prosím. Jsou tady čtyři ani teďka. Dobrý, tak nikdo nekoďte s tím. Dole je 7 lidí, jo. No, tak to je prdele. To vypadá nahoře. Pořád, pojďte nějak lidi nahoře. Dva, tři lidi. Warning. Stop. Čekaj potom, já budu se taky nahoře za chvíli. To je jedno, máš. Tak pojďte pár lidi nahoru. Stop, stop, stop. No, jsem dolů. Jasně, když musíš, tak musíš. Že jak jsou všichni dole, tak to padá všechno. Jo, jasně, v pohodě. Ale já jsem dole. To by je jí. Warning. Já pak už můžu nahoru. Já mám 700. Jo, pojďte. Jo, jo, to chyťte, nějak to máte. Všichni, pojďte. Stop, stop, stop. Co to dáru? Dajem ještě. Prdele, už zas. Warning. Můžete tak, dva lidi nahoru. Můžeme na to? Mhm, chodte, chodte, teď je to v pohodě. Okay. Dobrý, stop. Rhali spal. Spal graf. Poté další dva nahoru. Antika nebo krafte, běžte se jeden z baru vyčistit. Warning. Kádu. Teď je to v pohodě, teď můžete klidně oba. No. Píkové. Můžu nahoru? Jo, určitě můžu nahoru. Pojď sem dispel. Kikujte ale někdo, to sami udělám. Řekni, že budeš nahoře, grafe. Warning. Můžu nahoru? Jo, pojď nahoru. Já jdu dolů, jo, grafe. Jsou tady tři, čtyři. Hm? To zmáknete. Počkáme si dole chvíle. Řekni, že budu jenom nahoru. Dispel grafa. Můžem? Ne, ne, ještě pořád. Prdele, kde to? Jsem dole. To je dva. Bude jich nás víc. Pojďte všichni, no musíme to zabít. Nemůžeme tady nic. To je zdole hodíme. A hrajeme ještě. Tady je mrtvý. Warning. To nemá to hrát, to kýkovat, jo? Dispel graf. Richarde. To by je jí. Warning. Tady. Bože, pak nahoru nebo je počkat. Kavík, ale pojď. Pojď. Pojďte se zdala nahoru. To by je jí. Je všechno. Nesmíháme, ale co? Nevím, to je špatný, jo. Poté vypnout, už je moc mrtvých těch lidí, to bychom nevmlátili. Poté jdu, vypnem. Nevysvětli, co tam děláš. Tam byl blbej ten moment, tak tam najednou skákalo dolů, musím koulovat prostě rychlejš. Aby se ty lidi čistili, protože tam potom najednou. Půlka raidu byla na 70. A ten problém s kickovaním vyřešíme tak, že se vypneš první, potom si tě zobere kovy a já tam budu do toho kickování, do toho lepší vychází. Potom já můžu často kickovat, že vám osím. Tam nebylo žádné miličko, proto jsem kričal. No však hej, lebo, ale ne, teraz mi to nevycházelo, ani raz jsem nemohl být na velakom. Nevím proč. Ne, tak. Co se ty mlátí do mýho stolu? A co tam píšeš do toho deníčku? Spoustu poznávek. Jakých třeba? Jakože písko žral. Smrdí. Prdí. Mlátí do stolu.
Potřebujeme všichni, vždycky se řekne šli asi všichni nahoře, jako 4, 5, 6, ale když tam budou všichni nahoře, celý raid a fokusne se na to každý DPS. No, uděláme to na takovýhle teda ty skupinky prostě, nebo by to nechodilo rozlezný po jedné vždycky. Takhle... se opravit. Jakože budou 3, 4 a 3 ti zůstanou ještě dole, to... Tak. Ještě udělám možná jednu věc, já koukám, že vlastně mám 60. Hele, dáme 10 minutovku rychlou a... pak to tady zabijem, pojďme sestry. 25... To jako hej, You were moved. Čus, mě bys ještě chvilku? Já, jo, já jsem tady. Hele, jak je to byl s tím relikem? A já jsem tady u toho nebyl, jenom jsem slyšel potom, že... Já jsem dal... Parek se ti nějak prý omlouval, protože on vlastně jakoby kliknul tam bis, i když to úplně nutně bis jako pro něj nebyl. No on říkal... No on říkal, že to je bis prvně pro něho, že je to nejlepší a potom tam začal ten řovat v tom... v chatu, vlastně klerice, že prej co to je za blbost a on, že to je bis, že, toto, že se to teďka takhle jede a teďka před chvílou mě najednou psal, že se omlouvá, že to není bis a že prostě nic, jak mu říkám, jako, že mě nesere to a že někdo sere to, že lidi si měli na, dělat prostě nějaký soupis věcí, co tam chtěl dropnout a co je pro ně bis a co ne. Jsem říkal, že by měl snad znát svou klasu a vidět se pro něho dobrý. Jo, to je pravda, že ne všichni to mají prostě perfektně jako... Víš se, že nemají vyhlídnutý prostě opravdu jako bisový gear, aby byli schopni říct jako teďka klikám na bisový item, teďka klikám jenom na major upgrade item, prostě vidí item level, vidí zajímavý staty, ale nepouknou se, ne všichni, takhle, ne všichni si udělali tu přípravu před tím týrem, takhle, to je to, co chci říct. Aby věděli prostě, z kterého se jim padají ty konkrétní věci. OK, já jsem jenom chtěl vědět, protože jsem u toho nebyl. No já si takhle, no. Ať prostě zase není nějaká zbytečná zákra, když celý se na sebe nasadí, když jde vlastně bude do rozumění, i když teda jasně ten item by tím pádem spíš asi nepočet. No, jsem říkal, je to jediný relik, který potřebuji z Nineholdu. Ta zombie. Jasně. Budu mít mentální poznámku, když to příště padne. No, právě to musí procnout, to je ten problém. No jasně, to je ten úžasný barforč, titanforč systém. Takže 930 už mám. A tak to bylo takhle všechno. Jasný, pohoda, tak jo. Dobrý. Jdu zpátky. Jo. Dobře, já kurňa mě přesuná. Aha. Tak takhle. Tak takhle. Takže tím bychom si tam dal. Richarde. A já jsem tady. Ty zase chceš zničit větrák. Prostě nám pro dítě ničí náš jediný větrák v tom baráku. Ne, Já se tam proč? To by to vždycky šlo. Zkusíme to. Takže, Richarde. Teď ti vytáhnu odsaď. To by se tam nějak zalíbilo totiž. To by se tam líbí, co? Líbí se ti tam? Tam je tma, intimčo. Mezi nohama. Nevadí, jestli mi ho průkl to později. Říkám, jestli to nevadí, že ho dokud pak později. Kdyby to... To jo. Než půjdu spát, tak dojku. Ať takhle. Usneš? Prejná. Co se tam baví dole?
Baví. Je tím stolem. Co tě tam baví? Jo? Aha, větrák. Ne větrák. Větrák ne. Hele, mytlím se mi do křich. Naše dítě se mě směje. Vezmu. Tohle je vidět sociálka, to, tak nám tě zeberou okamžitě. No, kdyby viděla, tady by viděla sociálka, tak si smysl na tomhle. Dítě brutálně strkám pod stůl a pak ho tam přivřu židlí a nechám mu šouhat jenom hlavu. Richarde, můžeš mě vysvětlit, že ty jsi horší než žižala. Zkoušel už prolízačky. Podle toho, co dělá, tak by měla asi. Pokni se hlavou ještě jednou, poštro. Jsi hrůzný, jelito. Počkej, já ti tady nemám náhodu. Počkej, tady mám. Richarde. Jo. Jsi zahodil z krabičku od tabáku. Co tohle? Bože. Žijím to. Kuk? Kuk? Šmrje. Nezabij se tam. Au, moje chlupy. Jdeš hlupatej. Chlupatej. Tady to zabijem a půjdeme tě vykoupat na 10 minut a pak tě vrátíme. Thank you.
A my tam nachystaný všechno na koupání? No? Co? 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 Jsi hrozný dítě. 5, 4, 5 to znamená 2, 3, 4, 5. Vždycky bych tam zkusil tohle, to je Haste Mastery anebo Haste Versity. Haste Mastery. Tak ne. Mastery 36, repi alt F. Tohle něco... Hej... No tak jo, všichni jsou rady, tak pojďme. Počkat. Tak? Co, nepulujem? Ne. Někdo tam něco říkal. Tady se mi dovin tady není, že jo? No kurňa. Nedám ho tredy v tom případě. Dal si já to ten člověk, mě půl člověk. Jo, a když už byli lidi tady, v pohodě. Dáme novej. Tak jo, bude to bylo chodit opočet. No. A bude. To je jak tredy. Tady máš. Pojď sem. Nemám, asi z nedám. Aha. Nejdi průklad. To tam máš. Uf, jo, tady nasilňuju dítě. Jo. To bylo? Kde kdy? Chcete i ojí. Warning. Vyštěl komaču. Vyštěl. Zvednout. A nějakýho tanka dolů, jo, tam můžu začít. Chcete i ojí. Horeny skolo běžte. Warning. Když se chodili spalovat na ty lidi, nemůžete, když doleva doprava je 3 km místa. Chcete i ojí. Vy jste běžel? Dobro. A kde pojďte? Pojďte rychle nahoru, jo. Ty první nemusíte ani čekat. Warning. To the AOE. No jo. Musíte se vracet. Co je? Jste toho zauzloval, když jsi a to jo. To the AOE. Warning. Nahoře něco nebo na se? Jo, klidně pojďte nahoře, pojďte nahoře. Zůstal komaci. Půjdu dolů. Vracejte se, je to tady v pohodě. Co bylo to, či bere? Můžu nahoru? Jo. Warning. Pojďte, pojďte. Pasejte se v pohodě. To
Ačku. Pozor, je dole, Bela. Bela, vlastně dole. Normálně. Čekajte na všechny, brá. Nože jich pět. To je. Čekaj, zmáte, to jsou dva. Vyspěl jak to vypadá nahoře? Vyspěl jsem musíme nahoru, tady už se tady jako... A jo, vidím mrtvole, pojďte dvou všichni. To šlo relativně rozum. A ten člověk musí odběhnout, aby netrefl 10 lidí okolo sebe. Nejenom, že jim to dá nič, ale ještě jim to dá i tu. A taky musí dostat dispel v momentě, kdy si to řekne. No, ono taky v nich drahy všichni většinou, drahy většinou nějak mimo range aj, jo. Ono se doladí. Neběhejte s tím na lidi. Dvakrát po sobě jsem to tam dostal, během asi 3 sekund. No bude to nějaké místo, kam se chodí dispelovat, protože já jsou na středu a třeba půlka lidí je mimo range na ten dispel. Když se měli pohybovat v tomhle kruhu, jako, jo? Ideálně. Jo, ale když stojím v kruhu. Na dispel si odběhnou prostě víc ke kraji. Kilometr nalevo, kilometr napravo a během 2 sekund na mě přijde jard ode mě se stoupnou a dispelnou lidi, tak jako je to úplně zbytečný. Ještě je jednoduchý. Lidi, kteří mají na sobě ten debuff, prostě nebudou stát svou stranu prostě retardovaně. Místo toho si musí počkat, aby tam fakt bylo to místečko, pak to bude zahlásit. Tu chvilku to vydržíte, ten tík. Easy. Krásně. Se dítě miluje tmavý prostor. Jdem. To má po psovi. 5, 4, 3, 2, 1. Cooldown, down, prdele. Třeba i ojí. Nesplněno. Nesplněno. Ale koho? Běhat trochu do strany. 5 vteřin. 7. 7 dokonce. Třeba i ojí. Kový bež dole, já tam. Víte si časit? A jdu za chvíli. Hned se pak vracejte. Warning. Cangshu guo gao. Zhebe AOE. Warning. Dispel komašu. Rhalista. No, já musím to být. Můžu ty calcified blbosti vytat jen vynej středem? Jdete nahoru, kde tady není. To je tady AOE. Warning. V zatě dokud si chci stopovat, můžete být nahoru. Drafa dispel? To vím, máš ještě. Já dál jsem. Můžeme na vore? Jdete nahoru. Třeba AOE. Stop. Jsou 4 lidi mrtví. 5. Mlátí hlavou prostě o stěnu a sluchátka. Mlátí a sluchátkama blbne a... Co tam děláme špatně? Třeba AOE. Já nevím, já se budu.
To je zabaj pro nás. Stojíte v tom výbuchu toho Ada, že tady mi nepřipadá nic jiného, co vás mohlo zabít, kromě nekyknutýho, což je taky váš job na konec. Tak počkat, poslední. Jak se stránka udáčí načíst? No, moje smrátka. Smrti, jo. Věru to bylo jasný. Skolo, Mockingbird i Spiren vás dorazil bonusou. Pojď vás dorazil bonusou, schválně. Já to ne, to bys něco s tím udělal. Co tady mám dál? Co tady mám dál? No, to je takový ten poslední dík, že jo? To není to, co by je vyloženě zabilo. Tormenting jsou... To ne. Jestli se udělá, bonusou si se udělá. Ale jako a ti do sebe mě nechat nemůžeš, že jo? Tady vidím, no, že ti dala za 1,5 milionu ráno. Tak, Richarde, sluchátka to je to, že se zúčí a pak je tady 1,5 milionu damage prostě třeba do skola jako milí rána. Kde to tohle? Taky nepomohlo teda. Na začátku se to posral, protože se jde neumřel. Na Triganovi, takže jsme se museli prohodit a pak už to nevycházelo. Nějak? Teď ho dojdní dítě. Heal na to pohledu. 14 sekund do hromady heal asi za 200 tisíc. Nějakou hopstou. Ne, prostě. Běr. Prvý, 15 sekund, tady to jsem vyjebal fetku kudám. To víte, mám sotku. Že jo? Dobře, jsi to ty. Dobře. Jako fokus tady nás jako nebude, ne to zaplatí berserky, když hra to nemůže cítit. Fokus přišli, prosím. Pej si tak, se pojď podívat, tak tady pojďuje. Jo, pojď, že jí tam, jo. Už velkou maču. Hello. Dispel komaču. Dispel komaču. Ty jsi jen orange. Aha. Nevím, kde stojí. Ale ty promyslíš, že to bude bylo. Třeba AOE. Počkej, já to musím uzamčit. Počkej. Tak. Zvednout. Kovi musíš zvědět, nemám tu srádoru, nemám čeho. Musím zvědět. První lidi Antika Komatsu Mokin. No jo. A hned se vracejte. Vracíme. Celý. Jem dole se vyčistím rychlo. Warning. Který tank? Dva. Tak to je wipeek. To všechny jednou se schovat wipenem. To můžem, tank je na jeden nahoře, jeden dole. Jednou wipujem, jedem znova. Ne. Hele, jestli tady chceš být se mnou, tak si hrají normálně.
Richarde. Asi používají z začátku ten Berserker Rage, nebo ne? Musím nastakuješ ten Rage tím docela rychle. Když jsi mohl jít narpejnovat aspoň něco. Aspoň něco to už zakoufám narpejn. Ale to mám permanentně na fotový prostě. Jakože když tam můžeš na ten... Pojďte se na mnou smrt, co jste vás právě. Na ten smrt, že to... Ježišmarja, ty jsi fakt jako z divoký zbaješ. Zadefovat s tím berserkem. Dobře. Zbavím dítě moje šílený. To máš mikrofon. Tak jsme na tom. AOE. Warning. Dispel twist. Zvednout. To je na hovno, jo, teďka. A co s tím dělat? Trebe AOE. Víte se čistit, jak je tanky dole. Warning. Kam s tím běžíš? Kam s tím kvělem běžíš? Celšu koga? Tam pak. Jdu nahoru? Jo, jak jste první, tak se nesmíš. Trebe AOE. V podstatě dokud neřeknu stop, že jo. Warning. No zkusíme to. Ještě 3 minuty teda nevím. 3 hry nedá. Ano, pojďme vypnout. Znova. Ochorem, že se na té kalci fight close, tak se podívejte, kde je Atrigan. Tento na nás bude házet. Postavte se tak, aby to hodil někam do stěny. Který stál jako dobře vystál, stačilo se pohnout trošku doleva ke stěně. To vezme prostě na druhou stranu místnosti. Jo, prostě fokus na tohle, to prostě ty calcified quilly jsou pekelný, to tam prostě lítá permanentně zkusit. Když to přejede dva lety, tak řeknu. Musíme tady poumírat, tady nás to asi. Potřeba vymyslet, aby nám tam Sully ho nezaříznul. Ubírá na mín hity, tak to. No, ty volej nejvíc. Ty volej i mě a to mám physical reduce na 60%, 70. Pěkný mrdy.
Tak nic, dáme redeček, zkusíme to ještě jednou takhle. Jo, nevím, kde jsi měl ten mikrofon. Jedem. Warning. Bez pajeru. Na pravo. Pistol, pamašu. Warning. Bere ho někdo? Třeba i ojí. Jsem dole. Jsme spirán. Jsme na vysi. Lispa to jistě. Pustím Bere do prostředka. Co to je? Co to je? Třeba i ojí. Proč se můžete vracet? Ještě se čistit, máte hodně. Ideální čas. Warning. Pod zemi spal? Komáčku by spal. Vracíte se nahoru, pohodě. Pod zemi spal? Dispel error. Warning. Jsem dispel? Dobrý. Můžu holografe, jo? Zveněte si rychle. Jsem dole. Pojďte nahoru, pořád nahoru, nic tady. Dobrý, stop, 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 nevracejte se už. Warning. To nevadí, ale to jsme nežijem. Jsem dole, jsou dva já. To je dobrý. Nahoru, tak. Dole jsou dva já stále. Můžete nahoru. Traja, vyjdu hore. Pojďte nahoru. Nikdo nechoďte zase. Stop, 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 jsme zbyt tady. Warning. A jdu dolů, nevím kam to hodí teďka. Já se koukám. Dole, jdu z dole, tak po tebe. Dole je tak 5-6 lidí, může jít. Pohodě, pohodě. Počte 3 nahoru. 3 nahoru, pojďte. To jsem mrtvý lidi. Máš angř? 4. A na co? Jdem tady, já jsem tady sám teďka. Ne, na hře, jak je. Warning. Tam by už mám hra. Třeba i ojí. Můžem? No chodě hra, pojďte. No, moc mrtvých lidí zase. To je spa, pojďte to vypnout. Kam se tam jsou ty smrtně, já se vypodívat skálně. Třeba i ojí. Warning.
Jako snažte se, nebo aspoň prostě, aby to trefilo co nejméně té plochy, že jo? S těma calcified quills. Stále platí. Tak, kde máme tenhle ten wipeek? Masteres, nebude? O se ráno. Kolik platíš? Já si doběhnu, vy budete čekat. Na logi se asi nepodívám, webím nejde. Já už. Drápa dispel? Warning. Tak a chvíli tam ať já, ta milička. A, wonder. Další lidi, jo? Jdu dolů se čistit. Jdu taky ven. Grafa dispel. Jak to padá nahoře? Stop. Všichni fokusněte teďka ady. Berem lovi. Řekněte, až se bude moc vrátit. Dobrý, pojďme. Podzim dispel. Třeba i ojí. Jdu tam nahoru. Šetře teres. Dáky slak. Co děláš ty prdel? Kvělejte. What? Zadám. Tu jste dole. Dane vipnout jako čtyři mrtví lidi. Proto všichni doma vipe znovu. Zeptám se, ten extraction bar takovej s tou, dá se s ním nějak movenout, dá se to má unlocknout jako jiný. Záleží, jak máš udělaný výčko. Já jako můžu. Jako v blizzardském provedení. Tak to nevím.
Jestli bys měl addon bartender, tak ti řeknu jak, ale... Bartender mám, ale... Bartender má ten, má... Když si otevřeš si jeho konfiguraci, tam vidíš no, extraction má, button speciálně, můžeš si tam je extraction bar, to je ono? To bude ono. Extraction bar, když si ho enable, tam někam se ho posunu. Takový čtvereček to je. Hele, byste si na to tvářili tam si, kdybyste to šli na dva tanky jenom? Já jsem to navrhoval už. Já vím, já se radši ptám ještě jednou. Jasné, budeme. Dobrý. Hele, Sally, můžeš skočit prosím tě do healu? Jak to tady trochu podržíme, zkusíme to na dva tanky. Díky. Ale upozorňujem, že bude oveľa menej kikov, hej, tak si dáte na to pozor. Jasne. Ďakuj, ďakuj. Hm? Čo sa bavíme mlátením mikrofonem? Ne. Když už ti nedá. Proč mu naše dítě bavím likvidovat můj mikrofon? Jinak jenom tam si potom říkejte, když nikdo není dole, aby tam nikdo nelez v tu chvíli. Vám zbytečně nezabilo. Jsem zrovna chtěl říct, že pokud teda pojedu na dva tanky, tak se tam budeme muset střídat, takže tam třeba pět vteřin nikdo nebude. No teď jo, když tohle nikdo tam není, tak tam nikdo nepoleze a všichni musí ven v tu chvíli. Samozřejmě. A v momentě, kdy půjdeš nahoru, tak zahaláš prostě všichni ven. A prostě nedá se nic jiného dělat, že jo, nemůže to tady jako se nevystřídat. Takže prostě všichni v ten moment vylezou ven a všichni se otočí na ty ady. Bude tady třeba hodně, to nevadí. A jak to půjde? Hoďte Selenemu ten summon. Jdem to zkusit. Utopím se, jo. Se naplánujte, hlavně si křičte, že se naprosto jo, na ty zbytče, aby to tě opravdu vypadly z dva. No to vrtí, tam se zabije, to nedává, že by ti na to zabije. Dobrý, ale prostě se všichni nevěděli, že jsme to neřeší. A jinak lepší, to už vůbec nevěděli. Co to je? Bouchat mikrofonem. Přestaň s ním bouchat, polož ho a věnuj se hračkám. Ne, dobře, tak nebudeš se dělat. Já jsem se věnal hračkám, že jo. Vyčít mikrofon, že jo. Co jsem ti řekl o tom lácení?
jako do zahrady. Richardy do prdele! Svolí dolů. Můžete dolů posadit. Kik list. Hned se vracejte. Richardo. Tak pojďte Richard z nahoru. Tady už jich dost. Po tady. Ne! Jděte nahoru. Warning. Chce se čistit. To taky čistit. Klidně chodte nahoru v pohodě. Dole je tank v pohodě už. Vracejte se klidně. Zvěněte se Kratesa, jo? Mějte zvonu Kratesa. Manes. Máte dole dva healy, tak bacha na to. Jděte nahoru, píčák si vyčistí. Ne se vracejte, já to zvláknu. Furt se můžete vracet. Třeba i ojí. Dole, jo, grafik kolu. Jdou další dva. Beru. Jak se vypadá nahoře? Dva. Pojďte. Třeba i ojí. Jo. Stop. Fokus Ady. Tank je dole. Richarde! Ady. Pojď sem dispel. Dispela za. Můžete ven, když to tam... To, všichni ven. Warning. Pojďte. Jdeme dva, tři. Není problém.
Ady. Podzemný spell? Tam kde ona? Warning. 4, 3, 2, 1. Přebe AOE. Pojďte nahoru, kdo můžete. Kikovat. Jdem Ady. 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 Vracejte se, v pohodě. No tady první na něm, když tak. Podzemný spell? Tak kurde, ne. Nazvali spell. Tak jde dole. Grafe do důle. Moje bolso. Jak to vypadá nahoře? Sadama? Neslyšel jsem. Co jsem ti řekl o tom dělání, tento odlání? Ještě je to jenom. Až se vyčistím. Doražte je. Bose, bose. Bosušil. Přesně. Dorazujte, zemrkev. Je to nějaký špatný, ale jak to doletí. Vyslítil se. Pusy, já dluhu. No, koukneme ještě na sestry dneska. I'm out of range. A ty dva tanky je to možná i jednodušší. Asi to budem tak jako dělat, no. To je ironie. Ale ne, já to myslím vážně, to je zase ironie z mý strany. Ne, jakože ironie byla to, že jsi to nechcela progresovat s tím, že bylo na dvou tanků a bylo to lepší. No ne, čekal jsem to horší, tak o to jde. Ukázalo se to, že to máte celkem zmátný, takže klidně můžeme na to. Ono hlavně pomůže ten pátý díl tady, hodně pomůže. Tak jo, jdem to rozdělit. Byl to takový živější, no, tentokrát. Byl plnější buddy. Doslova živější. User disconnected from your channel. Ríči ty legy, chceš je nebo nechceš, já už jsi se rozhodl. No máš tam s komentama. Vidím. Jo, jo, jasně. Jsem myslel, že líbne gildu, ty vole, skoro. Stalo se někomu, že mu nevyhodilo tu tabelku na bonus roll? Máš starý addon. Bonus roll asi, asi nemáš mince, no? Jo, no, nemám, tyhle ten, aha. Právě jsem chtěl tu použít a ty si nechávám 4 na mity. Takže nevím, starý nemám nevyhodilo tu tabelku. Let nothing stop you from doing what needs to be done. To se mi taky stávalo několikrát, jsem si dělal, kde mám ty mince, nebo že jsem nedostal bonus roll a pak jsem to vlastně prostě disnul. Automaticky, jak říkáš.
to živější, no. An age has passed since I last walked these halls. I did what needed to be done, though at great cost. Be on your guard. I doubt the spirits trapped here will be friendly or forgiving. Tě, vypni si to. Čudlík. Tak nějaký mute nebo něco aspoň. Jak jsi tu? Počkat, kolik máme melíků? 1, 2, 3, 4. No, ale je to jedno, že jo? Kolik je melíků teďka? Já budu, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A 6 se dá taky, protože ty tance potom jdou. Nebo se ty melíky čistí, jsi tu řadu. Ale ať zkusíme ještě trochu ty sestry. Jsme tady ve většině případů, dáme rejček. Že sumneme Varexík, aby dostal sum nějaké. Jo. Jdem, můžem, pojďme. Dejte Bardlas tady, klidně. Ne, nebude. To je triknutý tu pas, ať to zabijeme s tím. Není to lepší to pas obejít? Už je, no. Co se posledne, že? Mal Bardlas, tak bychom mohli být schopný zabít. Přiletěli šaši, to je jenom bacha. Halo, je mi slyšet, mám jít do raidu. Jo. Ano, ano. To je takový džihad na mě. Nikdo neumřel, ne, poprvý snad. Progres. Aha, by neumřel tady teďka všichni. Poslední slova předsmrtí. Je to nějaký nový anime? Čano. To je nějaký nový? No, asi jo. Na dílovýho roku. Oh,
proč je to blbý nebo jako? A proč se mlátijou ti borci? A proč se mlátijou? Tady je skupinka lidí, co mají to minimum a jsou amatora, Nahoru, nebo tohle. Vysadneme si vuse, když všichni boukněte. Pak sumnem toho Varxíka teda, si už nedobíhá. A sumněte mě, já už tam doběhnu. Pomalý pohodin. Ale taky nějaká skutečná, tak holka. Ne. Ona je děvka. Tady ta? Jo. Děvka nebo dívka? Děvka. To je děvka. Protože chrápala, tak mě zajímavé. A proč ti pamatuje čísla? Jo, ona si je nepamatuje. Ale zrovna ten den, kdy to číslo tohle zničila, tak to bez stresu a nastalo ty. No a... Prostě reflexí. Co to za číslo? Fake číslo. A najednou všichni vědí, že ta holka má sajt. Ježišmarja, to jsou takový blbosti. Ach jo. A vypadlo zajímavé tam jiné. Já jsem se na to kouknul. Ale je Boris asi silnej. Že to tahá suchy. Co tady mám si? Já tady už je málo. Tak jo, Brexit jste vlastně s námi nebyl, viď? V pondělí. Krytma, ještě někdo další, který tady s námi v pondělí nebyl, když jsme to jeli na jinou taktiku? Mockingbird, viď? Krytma, jep, přesně tak. Jo, teda. Taky nebyl. Nevadí, to není problém. Jenom bych měl představu, hele, ten předěl jde, že jo, od modrý na oranžovou a ty značky jsou jenom prostě, abych se lidi mohli orientovat, kdy to začíná, kdy to končí. A... No, v podstatě podívejte se, ve kterých jste skupině, na skupině 1, 2, 3 nebo 4, a podle toho já budu říkat, která skupina se čistí, a to, že se čistí, znamená, že prostě přeběhne přes ten předěl. Typicky s temným světlem. Jo, bude to vycházet, že řeknu prostě jednička, jednička už vlastně na začátku může být. Nebude hned na té modrý značce, to si nedávej Glio tady úplně hned. Možná jo, nevím. Ale bude stát někde zhruba tady, kde stojím teďka. Já to chvilinku potom se začnem tak si přeběhnete prostě a pak už jste celou dobu vlastně na světlý straně. Burny pak jsou... taky kolovat, jo? Cože? Burny? Nebo... Přesně tak, ano, ty se taky kolujou. Vyčistí se první skupina, pak je 2-3 vteřinky, pak jsou dva lidi, co dostanou burn, ty se vyčistějí, počkáme, až spadnou ty vulnerability, já pak zakouluji druhou skupinu a takhle postupně dál, prostě pak třetí, pak jsou burny a pak čtvrtou. Prostě poslouchejte na to se. Jo, koukněte se prostě, který jste číslo a když uslyšíte své číslo, tak se přeběhnete přes předěl. To s Moonburna máme, rangeáci se nevrací nějak, s těma prvníma určitě ne, se druhýma. Ideálně čekají až na poslední chvíli, aby se vrátili, musí taky sledovat ten debuff. Milíci se s prvníma burnama vrací, aby mohli dělat damage do pose. A s druhýma burnama dělají to samý, to co rangeáci. Prostě nechají třeba spadnout ty staky a pak teprve přejdou. Jo? Ať nemáme zbytečně moc staků naraz nikdy. V jaké skupině?
Jo, na 4. 4, takhle. Jo, protože... To je jaký raid podle těch skupin. Dvojka tím pádem... Seš vlastně se mnou stákama v posledním, si budem si úplně nakonec. Že ty vlastně stojíš jako hodně, budeš asi před bossem, že boss se teďka tahá vlastně ze středu, vlastně na oranžovou směrem, jo? Tak, aby stál na předělu, takže ty když seš tý poslední skupině, ty musíš stát na světlý straně, že vždycky. Leda, že je výjimka, je, že bys dostal na začátku mundur, šel se vyčistit, pak ses teda vracel a pak už to jí zaprdelí, pak už se nečistíš, jo? Jste svojí skupinou. Jakmile se dostane mundur jako na začátku, jak už by ses nečistil jakoby po druhých, aby ses vracel zpátky. Jasně. Se a oni to tahají teda po linii, jo? To po to... linii, boss by měl být tak nějak prdel mít prostě na černou okay, a hlavou prostě ve světlí. A jenom teďka koukám, my tady máme 5 healerů. To je pořád. To je vlastně v pořádku, dobrý. Ale nevím, jestli jsou stejně jako jsou v Exorcistu, když taky u sebe upravím, ale já jsem měl na Grimu. No, sadějou, super. Takže ať už máte Exorcist nebo nějaké SM, tak je to vidět. Jo, Joru, a nesaděj. Jo, super. Takže Taran má free for all, jo. Co tam bylo? Co to tady vadí? Medival? Jestli máte někdo nějaké otázky, se rozumám. Myslím, že to během jednoho dvou půl pochopíte. Prostě když posloucháte na to, se slyšíte své číslo, přeběhnete přes předěl. Jo, tady akorát bacha, když stanete glaivu, tak ideálně si fakt něco hodit. Může glaiva dát za více poklápeček, dvě třetiny nápeček. Tam nějaký titán? Jo, a v té druhé fáze, které házím jen na takovou tu velkou glaivu, tak nemusíte se vyloženě zbíhat na ten střed. A tam netaháme přes sebe ten laser, takže není úplně nutně potřeba stát na sebe. No, když to tak ono se rozpadlo, že jsem chytal. Tak laser musíme soukovat. No. Dobré, hele. Velký mi to bylo. Ano, obrovský chytal tam byl. Ještě prosím tě nepuluj. Tak ještě ne. Že mám nějaký talent, blbě, momentík. Ještě kolik lidí bylo přeloděných už toho? To znamená být celý. Přeložený? Oni už přeložili tohle, titány, jo? Poslední, ale příště. A tak vím, co budu dělat zítra asi teda tím pádem. Teda. Budu se koukat na titány. Tak vzhledem k tomu, že jsem tady... A budeš jít potom zpátky na Discordu. Jako já ji udělám na tom, na auto, jsem na to jenom zapomněl. A já. Kdyby měl někdo navíc Vantusku, tak trade na Twista, prosím. Joru vám udělá, když mu dáte kitky. Řekl jsem si 300 Tak to je jedno, stejně teďka dáme pár půl, to je hodně na neděli. Ale jde v pohodě, můžem. V tom případě pojďme. No nezmatkujte, čekejte, až se to zakoluje, tak pak přebíháte. Ospočet. Ještě si hodně Montusku. Kdyby prvě, kdy budete tam. 3 Budu burny, jo? Burny se budu čistit. Hned se vyčistíte, hned se vyčistíte. Čtyřka. Budem Brisa. K sobě, přes laser. Burny. Tam 4. Jedinčka, klid. Počkejte. Bojka. Trojka rychle. Burny můžou. Zvoněte zpět, no.
Tak, čeká to 4. No, budem brýsa. To laser. Ještě se jedníka, když se jedná. Ne, já jsem nutný. Já to nesnáším. To vždycky hodí jinak. Nevadí. Můžu. Marek si, jo, díky. Jednička, jestli jste nebyli. Dobrý, tak dvojka. Dvojka, víš to. To se si dělal prostě. Teďka budu burny. Já bych mít nabitý. Jo, burny. Trojka. Opatrně, padá trochu ten hrejt. Čtyřka. Tak. Bacha, bude hlejvá, vyšlo to trochu nešikovně. Dejte si velko, jo? Velko si dejte, všichni tady. Vždycky jak se takhle popíjí, takhle po první burny. Jo. Se tak šikovně rozběže. Jednička. Trénujem, jo? Burny, šikra, ty smrát. Když si očistí. Dvojka. A fokusujte mu toho hledečka. Trojka. To se svíme. Pacha, čtyřka rychle. Třeba jde zbytě všichni, jo? Pak budou mu budnit. S budnama už můžete, to vyjde krásně. Počkejte si na konci, úplně stojíte. Jo, teď. Uhejbat, koukejte na gleju. Nemusíte být toho středu, jo? Jenom se prostě koukejte, abyste se nenechali trochu těma glejama. Já jsem Vincento. Tak. Ta rana, obyčejná glejva. Pohodě. Vyhnete se antiku. Dávám blbost. No, jednička si můžete vyčistit, prostě ona. Teď to má co... No to má nabitý prostě 5 vteřin. Burn běž. Mocking. Ne, to máš hodně. Bojka. Jo. Už je trojka. Trojka. Burny budou muset být předtím. Čtyřka. Burn. Čtyři a nikdo to nedostal, ale je to poblíž. Embrace. Koukejte se na glivy, uhybejte glivám. Víční musíte, jinak jste mrtvý. Jednička se běžte rovnou vytěsit, já to uvěřím. Chlap, či to je asi prdo, a to jste vyrejte glivá. Burny přesně. Bojka. Trojka. Jsem trochu rychlý. Teď počkejte chvilku. No, trojka byla. Čtyřka si přeběhněte, to si hnete před burnama. A ještě budou glejvy na konci. Teda. Burny. Tak přeběhněte si, ty si mám burnama. Teda nevším. Se vyčistit nechceš. A to na tebe netíká prostě. Pryč. Uhybat na glivu. Muntalo nám. Musíte pro ně rozbít, ale... Muntalo ještě v pohodě, ten ještě. Jo, nebožší. A byli mrtví DPS. No a takhle to vypadá, když se to kouluje. Akorát prostě já si dřív říkal tu první skupinu a prostě bude hned po nich. Protože ona občas ten burn dá hned, jak skončí ta eklipsa a občas jí dá vlastně chvíli pozdějiš. Já jsem neumřel, koukám na glaivu poprvé. Na glaivu? Ne, já jsem umřel na detonation. Tu glaivu, pokud máte, tak si fakt něco hoďte. Jako když máte pod polovinu HP nebo polovinu HPček, hoďte si pod. Můžete lehce umřít. Ale kde jsem pí na to, že když pod zem mluví, tak se mi vypěne zvuky.
Behovku. Behovku by se ti neměly vypínat, já mám jenom priority speakera, takže jako by ostatní na to se by měly být stišeny. Já se vypíná jenom moje zvuky na behovku, ne? Nemáš to v nějakém programu, jako audio nějakým? To jo. To dělá, že když se mluví, tak se ti stišují zvuky. To je možný, že to má možná i TS-ko jako nějakou feature. Jo, v TS-ku nebo to může být úplně někde. Ve Windowse to je možná taky někde. Počkej, teď stačí, když budeš slyšet mě, ne, přece nepotřebuji zvuky z Vovka. Zvuky z Vovka by se mohlo vždy znovu. Samozřejmě DBM pohlásí Bormy a tady ty kopytiny zvuky. Jo, jasný, jsem prdel. Já ho znám tady tohle. Já když si otevřu směsovač té hlasitosti a vidím tam TS-ko, na TS-ko začne někdo mluvit, že TS-ko projeví nějakou aktivitu, tak všechny ostatní programy zkušený se. Mám směšovač, já nevidím to tam, kdyby si... Nehybe se ti to, jo. Já doma vidím ty bary, že prostě klesnou, když někdo mluví. Mělím zkouknout tady echo, vrhyl. Zkus promluvit, podzima. No, to přitlo vrhyl. Jako, zkouška mikrofonu raz, dva, tři, no, jestli se ti to hajbe nebo ne. Hm? No, no, to asi. Ale tak to když tak neřešíme potom, dáme ještě jeden, dva půle. To snad to přišel až teď, že ti to dělá? To mi nikdy nedělalo, nebo podzimu málo. Já jsem si takhle nic nešteloval, tak nevím. Zmáškl jsem klavesnou zkratku dohromady v Arexi. Hele, jinak byli všichni ready, jo, tak pojďme, když je stihne ten jeden, dva půle. U, c, sen, dvojka. Burny jdou teďka, hned se přeběhněte. Klidně běžte zpátky. Pojď, jsi taky. Dvojka. Trojka. Burny budou další. Burny se přeběhnou. Čtyřka. No, sprintaři. Budeme se zbíhat na brzy. Utr do laser. Všichni do laser, všichni do laser. Burny první. Stojeme, opusí se. Burny bude jenom. Jednička, pojďte, jednička rychle. Dvojka. Trojka rychle. Burny hned. Burny hned rychle. Zvonu tanka. Až čtyřka. Zbytek se bude třeba. Budeme blízko. Tak sebe. Tak se rozeběhnout. Jednička se jde vyčasit. On burny, no. Utíkejte. To nebude, burny, utíkej. Rychle. Dvojka. Trojka. Počkejte s těmi burnama kliku. Běžte. Pojďte, pojďte, pojďte. Další dvě dvě. Jo, pojďte zbytek, čtyřka. Velko. Ticho. Pohybatku, kde se kutka hází. Štít a pak šaška. Jednička se bude řešit. Burny jdou taky.
Taky čudliky. Držte mu telona. Dvojka, běžte. Ingor, běžte vyčistit. Co děláš? Jsi vypůrný teďka. Trojka, rychle. Trojka, rychle. Nevracejte se. Buďte zpátky, všichni, čtyřka. Já no. Ohybat. Kurny. A tak ještě jednička. Druhý burny. Pojka. Mám cooldown já, bohužel. Trojka. Čtyřka. Potrcha před burnama. Burny. Už se někdo má, nemá dobrý. Bude Brisa, jinými slovy, bude ho hýbat živě. Holy shit, já jsem blind as fuck. Dostane můj můj debrý. To je, pojďte zbíjet, že se vyčistit. Furn taky. Dobrý. Bojka rychle. Teď to bude moc, moc, moc. No, tak protože tam nepočkali. Nevadí. Hopněte to rychle. Trojka. Čtyřka rychle. Před burnama. A burny. Montalno, dražte. No. No, na prvkové. Nevadí. Hele, pro dnešek to asi necháme jako poslední půl, nebudem to už zbytečně lámat přes koleno. A v neděli teda fokus tady doma na sestry. Už by to mohlo padnout, víceméně je potřeba neumírat na ty klejvy. No, to bylo rozhodně. Aby jsme se dostali prostě s nabitejma resama a s plným počtem lidí do poslední fáze a tam už to musíme umlátit. To doufám, že bude hodně rychle. Tak a taky půjdu, že musím jít koupat děcko. Tak jo, já se tím čusám, uvidíme se na neděli. Já jenom jsem tam psal, jak to nedělo nejdu, jo. Jo, já si počítám. Jo, dobrý. Jak má to napsaný na Discordu nebo takhle, tak vím, potom počítám. User disconnected from your channel. To. User left your channel. User disconnected from your channel. Se hodíš Maro, že jo? Na pondělí. To není na to, tak je na to, ale na to, tak na to. To se nechodí, to se pak tak. User from your channel. No. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Chce někdo nějaký low klíč? Vyšel s altem.
Dneska už asi ne. Taková rychlovka do 12, něco, jeden, nějakej. Kdyby tady někdo měl nějakou plácnu pětku. Katedrál, mám katedrál 16, jestli má někdo zájem. Mám 18. To do rána čas nemáme teda asi. No to ne. Když teďka by měla být upravená už docela, takže to nemělo. No ne, dost, já to půjdu zítra zjistit, protože já musím spát dneska. Že zítra tu katedrálu budu. Někdo chtěl. Z tebe někdo zítra během třeba dopoledne. Volno, takže. No to jsou práci. Musím se zabít. Grafety taky? No, dopoledne asi ne, čeče. No, nešlo. Ale odpoledne budu pryč. No, no nic. No, příště. A jindy zase. A nic, tak zatím. Ne, on jim spát a... Jsem to spíš něco nižšího, jako slow altem. Chápu. No. Uvidíme se. Tak jako klidně můžeme si zabít. Večer.